Zdar, já tě vítám u nového Farlogu. Dneska tady máme scénáře. Už máme podvečerní hodiny, skoro 14:15. Slízí tady nedaleko podniku bývalýho. Ale už vidím svůj vesničku, kde bydlím. A ono je vidět hlavničku v Brod. A tohle ještě bude, to bude ten cat. Tak, máme tady KCH Magnuma 260 s Brandner, 2.8 návěsem od značky Brandner s výtlačným čelem. Zvláštní je na tom návěsu to, že nemá natáčecí nápravu, což prostě na takový návěs je zvláštní. I já jsem se divil, že to nemá natáčecí nápravu, ale tak co se dá dělat, no. To prostě je a je. Řezačka Jaguar 950. Hmoty tady máme docela dost. Si myslím, že pěkný materiál. Řezačka v tom brumla, jak hutě. A máme tady Čápa. Dobrý den, pane Čápe. Dobře, už jdu, pane Čápe. A tamhle. Paula seče s Fendem, takže zdravíme Paulu do videa. S 828 Fendem, tady seče, už asi sečou na sena, to vypadá. Tak, co tady máme dále z odvozy? Převládá tady červená kombinace. Máme tady dále Magnuma 340 s návěsem Bergmann. Dále tady máme Pumu 210 v CVXO s Fortunou 2.8. Pak tady máme 300 Optuma od Kejse s 3.8 návěsem označka Joskin Drakar. A v poslední řadě nám tady ruší červenou linku Class Axion 870, který má za sebou ZDT 20. A ještě bych mal zapomněl na 165 Kejse s Megou. Tak. Takže ve zkratce takhle bych představil, co tady jezdí. Takže docela si myslím, že pěkná linka, že je se na to dívat. A hmoty taky dost, takže dneska jsme se nezastavili, dneska jezdíme dálky. Dneska už mám za sebou, já nevím, těch cca 200 km, možná víc už spíš. Takže hukot. Řádečka, ale pěkná hmota. Právě nečekali, že to bude taková, ale pěkná hmota. Ale jakož jsem znal tady do pole, nebo tu louku vedle, tak tady vždycky je pěkná hmota. Takže to je dobře, to je jedině dobře, že tady je taková velká, že to je taková hmota. Bude mít bioplínka co žrat. Sotva, to škroupe. Ojojoj. Jak se to... A mně přijde, že tady to teda 950, ještě údajně teda čipnutá. Ale mně přijde, že ty 800 v tom chodí líp prostě. Nevím, jestli to mi někdo rozumíte, tak napište komentář. Napište do komentářů, jestli tady někdo, kdo tomu rozumí. Takže tak. Tyjo, po dlouhé době u řezačky. A ještě s takovouhle, takzvaně, bych chtěl říct krávu, ale tak velkým strojem, no, musím říct, budem slušný. Tak ještě balíky, možná bude ještě jedno video teda z balíků, svážení, chtěl bych vám ještě udělat skládání balíků a z
balení, balíku folií. Uvidíme, jestli to vyjde. Co je, tak pojď, řezačka, neří se jí nechce vůbec. Hmota, je ta hmota, no. Ale skrz to mi už jde do komentářů, jestli ten jenom má zkušenosti ohledně řezaček. A nevím, už jsem to slyšel názor, takový názor od víc lidí, že prostě ty osmistovky se s tím poradili. Tak bych rád chtěl vědět váš názor. Nebo zkušenosti od obsluh těchto mašin. A... Tak. Pustím na kvaltu, jo. Takhle se šponuje ta náprava, no, takže člověk musí dávat pozor, zbytečně to nelámat, když nemusí. No, třeba na louci se sleze, jo, že to sklouzne. Ale pak třeba máte na asfaltu a to úplně vidíte, jak se ty nápravy křiží. A to samý problém je třeba, když třeba u Megy, když máte Megu a zamkne ta náprava a couvete, ale to je u všech, jakože se myslím u návěsu, kde zamkneš nápravu a couveš. Tak tam prostě se takhle kříží, no. Na to je prostě nejlepší návěs s nucným řízením, no. Prostě. Kde to prostě ti to pomáhá i v tom, i při tom couvání a krásně to neníčí vůbec ty gumy, nápravy, nic to netrpí. A naopak ti to ještě pomůže to nucné řízení při couvání, nemusíš tolik rejdovat a to velký pomocník. A si myslím, že už to bude poslední fůra tohle. Pač otočka je hodinu. Teď teda byla dvě, pár jsme ještě udělali malý louky a přejižděli jsme na to pole, takže bylo lítání ještě. A už se pomalu blíží žně, to nebude dlouho trvat, když bude takhle hezky a na Slovensku vypuknou takovou ozimáky. Nevím teda, kdy to vydám, ale myslím si, že tou dobou, co to vydám, to video, tak už ty tam už budou v klíze v plném proudu. No, možná se ti divíte, proč tady mám tu lepící tu pásku, tady tu černou, tu izolačku. Tak oni tam jsou díry a já mám za to, že tam mělo být původně okno. What the fuck? Teda okno. Ten stěnáč, tak. A že tam, že ho tam nedali, tam zůstaly po něm díry. Takže dále, takže proto. Tam jsou tyhle pásky, páč tam jsou díry. Jaký máme čas? 9 minut, to moc teprve ne. Někdo řekl, fakt je tohle docela velká vana, no. Jako jde se tam víc než do Megy. I víc než do Megy s nás velkýma nástavbama. Páč na Megu jsou jako víc typu nástavy, jakože nástavy, jakože siláží nástavby. Jsou ještě jakože ty klasický a pak jsou ještě větší. A ty má právě tady na jenom návěsu, tady má právě. Která nám odjela do servisu úplně, protože už podruhý z ní tekla voda, takže nám dovezli úplně funglovku Forteru 140 a zatím jede. Teď s ní teda jezdí kolega z ní sečelouky,
jestli se čelouky a kámoš mi rovnou řekl, ať ho ani nenapadne zapřát návěs, protože by nás tady všechny brzdil. No a pak zjistím, že jediná brzda tady jsem já, jako no. Páčně dáme 340 z Magdo mě dohnal. Tak, telefonáty samé, telefonáty. A tady ta Puma, 210, má ještě krásnej, má ještě motor Cummins, takže krásnej zvouček. Ale už má, myslím, taky 12 000 motohodin. Myslím, že dneska jsme se o tom bavili s obsluhou. Že má 20 000, teda, že má 12 000 motohodin. A tenhle má 9, no, 926. To docela to jako nabíhají ty motohodiny, jak člověk jezdí. A jako ten provoz tady, tam je ještě jedna uzavírka, takže všechno to jezdí přes tohle. Takže jako ten provoz neskutečný. To je jako, to je hardcore. No uvidíme, jak zhodnotí můj jízdu vedle řezačky, no, to uvidíme zítra. Nebo ještě večer. Já jsem sám zvědavej. Ještě zítra a na řezačku by měl být hotovo. A pak se ještě budou dělat teda balíky. Takže já vám ještě natočím nějaký balíky a tak. Takže uvidíme. Jinak v létě bych chtěl natočit nějakou pěknou linku vožních. Myslím si, že na to bych taky prostor bude. Aspoň a uvidíme Slovensko, možná se na jeden víkend otočím na Slovensko a on to chce jít naprdět, aby to vyšlo vlastně na už. Abych se nemusel jet. Uvidíme, no. Si dojedem řádek rovnou. Když tady jedem po takové cestě, tady je to taková rozborcená cesta, to je strašný, jako to je všech namlátí, když má odpruženou kabinu. A pak... Hej. Cože? Jdi na výjezd. Hej, tak už jsme skoro na bioplince, tamhle už vidíme v dohledu. Ale musíme tady ještě přes takový mini serpentiny. A u toho traktoru je výhodou to, že jak máte power shift, a nemáte plnou převodovku, tak si odřadíte a hezky si brzdíte motor, takže nenamáháte tolik ty brzdy, ale pomůžete si třeba i těma kvaltama, jestli podřadíš a jestli prostě ten motor brzdí. Nesmíš to zase přetočit do vysokých otáček, to zase ne, ale s nějakým rozumným měřítku to lze. No, třeba ty tam má třeba 16, abych tady neletěl jak blázen, protože tady jsou tady zatáčky. Vím, jaký tady jsou díry, tady je třeba tak velký hub, který by tě mohl třeba hodně rozházet, kdybys to letěl tady. Jo, no až, že není řidič. No, takže člověk si také pomůže nějak kvaltama. A pak třeba se je u jiných traktorů třeba motorová brzda, takže tomu taky lze si pomoct. Ale vlastně neníčíte nic s tím, že si brzdíte motorem. Vlastně úplně v klidu, to se není motorová brzda, absolutně neníčíte nic. Podřadím. Se mi líbí, člověk podřadí a hned to má to tah. To je super prostě. Tak.
Takže musí dát pozor, tady jezdí každou chvíli kamiony, dost jako kamionů. A ještě jak tady dělají další podniky se náš, že se potkáváme navzájem. Tady mít velkou čepici, tak nám to jí srovná. Tak, tady budeme odbočovat doleva. Jeď. Tak. Už 7 hodin, akorát na pivo, furník. Jo, tady jsou taky úzký cestičky. Tady musí čekat opatrně. Všude teď se mají být, má být celý ten hezky. Takže Sena jsou v plném proudu. Tady všude v okolí. Je to v plném proudu a se to tady všude ožilo. Předtím bylo furt deštivo a nic moc počasíčko. Jo, fakt jsem se naučil na tu ruku jezdit, fakt mi to jako přijde hrozně pohodlný. Člověk teď jenom jakože nohou brzdí nebo na spojku, když potřebuje. Jak nohu ne to nepoužívám. Taky jsem dneska zjistil, že tady to má vyhřívanou sedačku, i když v těchto měsících mi to je úplně k ničemu, ale... A říkám, no, je to v plný palbě. Když kukuřice leze, kurník, ne. A leze, nebude mi teplo. Poleze. Tady je zrádnej kus, cesty. Jakož tady je kvás zatáčky, kde vůbec není vidět, to za prvý, a za druhý je není kde uhnout, a za třetí tady člověk musí je prostě pomalu. A hned v první fůru ráno jsem se tady potkal, takže jsem se tady hezky celý vycouval z prázdny. Jo. A člověk musí opatrně, no. Takový zrádný. Jo, v zimě to musí být velice zajímavý s návěsem. Návěsem to musí být velice zajímavý v zimě, nebo s fekálem. Tak. Dávaj. Pozri, jak se bere. Zdravím Andrea. Na Slovensko, vážím si tě, chlapče. Jsem rád, že se známe. Vážím, že se známe docela dlouho. Dále Lukas Agro. Koubíče, Aleši, Kristiána, všechny zdravím. Se vám daří, chlapci. Kristiány, hlavně dej ty závěrečky. Ať můžeš taky jezdit s náma. Ne s náma, ale v uvozovkách s náma. Vozovkách, no. Tak, musíme to zvážit. Zvážíme to. Tak, na mě je Ford, traktor s těma válcema. A rozhodnu je to klubový nakladač, teď ale to je nějaký čínský paskvil, že vám neřeknu název. Tak, já si dám... Píšu sem váhu. Tak. 7 fur na dnešek mám, to je docela slušný. 37. Dobrý, tak to jsme měli. Tak. Já mu to teda sypu před jámu. Někdo třeba ještě ten s tím Bergmanem, co má pásy, tak mu to jezdí na vrch, ale necítím se na to, abych tam lítal na tu jámu na vrch. Takže jemu to ani nevadí, že mu to tady dám před to a... Takže mu to tady dám před jámu, on to tam nahoru vyhrne a... Zdravčo, vyhrne a je klid. Má tyhle ty senážní vidle. Otevřeme si zadní čelo. Za mě výhodou tohle systému, jakože výtlačný čelo, je to, že to absolutně můžete to vlastně vyklápit, dá se říct, všude. Ať jste na svahu nebo v nízký hale, nemusíte koukat na strop. Stačí vám pouze
abyste měli výšku stropu nebo výšku tak, jak máte výšku traktoru či návěsu. A další výhoda je skrz ty svahy, skrz třeba, já nevím, když potřebujete odsypat jenom, nevím, potřebujete to pomalu usypávat, nevím, cokoliv, můžete štěrk nebo cokoliv, potřebujete to postupně usypávat a tak. U vakovače to není špatný. A to je asi, už na to něco zapomněl, tak jsem si jistý. Musím cuknout. Tak, aby. Jsem zpátky. A pro dneš je konec, takže takhle. Mně se to líbí, tenhle systém. S tím vyprazněvání. Takhle, než vyklápění. A jo, ještě jsem to úplně říct, co jste. I na jámu je to prostě super, můžete najít na jámu jedno, jestli to je křivý. Protože u toho vyklápění, když vyklápíte normální sklopkou, tak potřebujete absolutní rovinu a ušlapanou rovinu. Ono se to třeba může zdát, že to je rovina, ta jáma, ale pak jak se přenese ta váha na úplně na zadní nápravy plně, tak se to prostě po tou tíhu se to prostě propadne. A můžete se prostě návěs převrátit, jo, a s tímhle přijedete. Jako já s tím nemůže být taky úplně šikma, ale snese to prostě mnohem víc než klasický návěs. Takže já to asi hodím tamhle. Už tady přejede. Takže tak. A to by bylo asi pro tenhle díl všechno. Já doufám, že se vám Farouk líbil, pokud jo, kuče. Dej odběr, like, sdílej, komentuj, pokud tě něco zajímá. Nabíhej na www.farfan.cz, pokud si chceš koupit nějaké oblečení ode mě, tím mě podpořit. Tak pojď, tak. Samozřejmě můžeš i, stačí samozřejmě sdílení, nebo to, že to zhlédneš, to si už moc vážím, takže děkuju moc. A u dalšího Farouku se měj a přeju hezký den a u dalšího Farouku se měj a zdar!